Takže čau lidi, já vás vítám u svého dalšího videa. Dneska je to takový neočekávaný video a bude se věnovat krmení, takže to bude jen takový rychlovlog, opravdu nebudu nic moc říkat, takže si to možná užijete víc. Budete koukat jenom na zvířata a na to, jak je krmím. Především budeme krmit hady, pak nějaký agamy pravděpodobně a uvidíme, co dál. Určitě nakrmíme tady ještě jednoho tegu ještě rád pravděpodobně a tak dále a tak dále, takže nebudu zdržovat a jdeme na to. Jo, ještě než se do toho teda vrhnu, tak pokud jste na mém kanále nový, budu rád, když mi dáte odběr. Pokud se vám tady video bude líbit, taky můžete kliknout na zvoneček, abyste dostali upozornění pokaždý, když natočím nový video. A můžete mi taky dát palec nahoru, pokud se vám tady video bude líbit. No, nebudu zdržovat a jdeme na to. Tak jsem tady, mám tady připravených několik potkanů, ale to je jenom tak pro začátek. A nebudu zdržovat a jdeme na to. Jako první samozřejmě tady, slečna. Neboj se, myslíte, že si dá? Já si myslím, že si dá. Potom tady albína naše. Dáš si. Potom na vypadá. Uzvětšila. Dáš si. Pojď, ukaž se nám. Nechceš nakonec? Ale chceš. Už se připravuje. Bylo bleskový. A teď by si zdál? Co, pacholku? Tak jo, to zkusíme. Menšího potkana tady teď už nemám, tak zkusíme myšku. Dáš si myšku. Aspoň myšku. A to, že má zájem, tak uvidíme, jestli se mi nezakoupne do ruky. Zasí pašák. Pašák. Já jsem ho viděl na svém prstu, opět. Tak. Potom jednoho megózního tady pro tu obludu, jestli si teda dá. Ochutná. Ty bláho. Tak, potom jsme tady u té princezny. S tou je to teda vždycky na delší dobu, ale většinou si teda vezme. Co je na ní zajímavé, je, že opravdu stačí to tam nějak položit a ona si prostě toho potkana vždycky sní. Jo, ona opravdu nebude nevystřelí potom si, že ona není kapé trošku štěčky, tak ještě trošku osušíme. Nepotřebuji, aby byl zase tak jako mokrej. Vidíte, že rozhodně má zájem. Většinou ona prostě tak nějak asi ví, že to je mrtvý, úplně si přijde k tomu. Pomalu začne otvírat tlamu. Já když ho sem takhle položím, toho potkana, tak se na to budete moc možná podívat. Takže ho cítí. Potom tu máme tebe. Up. Máš zájem? Budeš jíst, nebudeš jíst? A bude jíst. Tak, je to správný. Tak, potom tebe. Opět blesková práce. Tato jako chápe, že to ani nemusí moc škrtit, jenom si to prostě chce vzít ode mě pryč. Pipina. Tohle si ale nemusela jako dělat. Potom samozřejmě tady princeznu. Pojď. Pojď co? Tak je peče. To stačí, jo? Pardon.
No, ta ubikace je jenom dočasná, jo, kdybyste se náhodou, kdybyste jako vám to náhodou přišlo takový nic moc. Zde je opravdu jenom dočasná ubikace, dokud prostě Eliška se nepřestane hlídat to hnízdo, tak nějak dokud se nevlíhnou ty malý tagové, počítám ty 2 měsíce, možná díl trošku. Ještě tam je ten samec, ale ten spí a nebudem ho rušit. Vejdletíčko. Vidíte, co je na nich úžasný? Rukami smrdí od myší, jo? Nemusím se bát, jako například nějaký... Prostě tyhle ty zvířata nejsou tak reaktivní. Jo, dalo by se říct takhle, jak bych to jinak... Já nevím, jak bych to měl říct. Přemýšlej, kolikrát přemýšlej docela rychle, jako jo? Než reagujou. Většina těch varanů prostě, i když jsou velice inteligentní, tak... sakra. Tak prostě reagujou dřív, než použijou mozek. Jo, oni jsou tak nastavení, především ta stromová zvířata reagují rychleji, prostě než použijou mozek. Protože tak jsou ty přírodě nastavení. Rychle přijde pták, oni musí okamžitě reagovat, než ten pták zase odlít, není neví, kdy ta příležitost přijde znova, jo. Nádherný zvířata ty tego. V poslední řadě tady máme soteka, kterýho se taky zkusíme, pokusíme nakrmit, to on teda poslední dobou žere jenom mrtvý, teda živý, pardon. Takže nevím, jestli si vezme, ale vypadá docela, že jakože se zajímá. A máme to, super. Paráda, vidíte, že si tady trošku vylil pití, opět, to se stává, akor když jste debil a nemůžete, prostě neumíte vybrat správný mísy, ale hlavní je, že prostě zase není to zase tak hrozný, jo, není to zase tak hrozný, jenom takhle trošku na povrchu. Každopádně tady ten blbec, ten si vylil celý a budu mu tu podestičku muset teďko vyměnit. Nechat tady tu vyschnout, blbeček. Tak. Tak lidičky, to bylo tak nějak všechno. K dnešnímu krmení nebudu to nějak dál protahovat, už tak to má přes 10 minut, doufám, že se vám to líbilo, že jste si krmení hadů užili a zítra se na vás budu samozřejmě těšit v další top 5. Takže zatím čau, tady byl váš ještě řídný generál Krokgor a zase příště teda čau.